Běžecký pás Inspoline Incondi T70i je moderní, skvěle vybavený běžecký pás na domácí použití. Výkonný motor o síle 3,5 koně dokáže skvěle rozpohybovat prostornou běžeckou plochu ve velikosti 140 na 51 cm až do rychlosti 20 km za hodinu. I při této rychlosti se na páse díky kvalitnímu odpružení běží pohodlně. Programové vybavení obsahuje 24 přednastavených programů rozdělených dle zátěže. Dva HRC programy, řídící pás dle tepové frekvence, tři uživatelské programy a manuální program. Obsahuje i funkci pauza, která umožňuje trénink na chvíli přerušit a následně pokračovat tam, kde jste přestali. Pro snímání tepu jsou zde vestavěné snímače přímo v rukojetích a přesnější hrudní pás, který je součástí balaní. Tento běžecký pás má elektronicky ovládaný sklon běžecké plochy, kterou lze nastavit až do sklonu 10%. Samozřejmostí je bezpečnostní brzda, výsuvný stojánek na tablet či časopis a přehledný displej. Tento běžecký pás lze rovněž synchronizovat pomocí tabletu s aplikací FitShow, díky které je cvičení zábavnější. Aplikace FitShow obsahuje běh v tematických prostředí, mapy a 10 přednastavených programů, od procházky až po rychlý běh. Můžete si také nastavit cílový čas nebo vzdálenost a podobně. Běžecký pás dokonce zvládá přehrávat videa z USB disku. Díky těmto vlastnostem je Incondi T70i dokonalým cvičením společníkem do domácnosti.